historie. K našemu rozhovoru jsme se totiž sešli na bývalém přemyslovském hradišti Budeč u Zákolan. Je to ostatně místo, které přivítá jednu z akcí nového hudebního festivalu Roza Bohemika. Večer, chtěl jsem říct podvečer, ale on skutečně už večer je, ještě máme krásné světlo. Takovou podstatnou myšlenkou tohoto nového festivalu je naplňovat místa, která nejsou úplně známá, nejsou taková ta prvoplánově slavná kulturní místa. To, co uslyšíte, je něčem výjimečné a možná si to zaslouží takové zasazení do naší kultury a do souvislostí. Ta idea byla dostat kvalitní hudbu, kvalitní produkce na středočeský venkov. Tohle je vlastně takový koncept něčeho, co zastřešuje vícero akcí pod právě jednu hlavičku. Koncerty budou na různých místech. Snažila jsem se nacházet místa, která jsou nejenom atraktivní k poslechu hudby, to znamená taky naplnění toho prostoru tou hudbou, ale také atraktivní prostě jenom k návštěvě. Tak na co dalšího se můžeme těšit? Že ten program je i vedlejší doprovodný a nejedná se pouze o ty výlety, jak už si nastínila. Já si myslím, ano, hudba, krása, ale zároveň máte možnost pozvat třeba někoho, kdo bude uvádět ten koncert. A už tam máte vlastně nabídku takové besedy. Bude v Novém Strašecí v kavárně Kafka výstava Juraje Sedláka, který udělal logo a stará se o grafiku a o tu krásnou mapu a tak dále. Těch přednášek. Například bude v Novém Strašecí také přednáška o Roze Bohemice, přesně o tom historickém spisu. Takže kdo chce vědět víc, přijďte. Já se teď usmívám, protože ty jsi mi o festivalu vždy vyprávěla spíše po telefonu a já teď s tebe cítím tu nezdolnou energii a tu kreativitu a tak tě vidím, jak si to celé připravovala v té době, kdy se nikam nesmělo, nemohla si ani zpívat. A tak to je neuvěřitelné, že si právě v takovémto obtížném období dala dohromady úžasný projekt. Mnoho opravdu kvalitních festivalů s velkou tradicí má momentálně problémy. Ty si najednou v tom nejhorším období přišla s náročným, krásným, promyšleným festivalem. Jak na to vlastně lidé reagovali? Já si myslím, že se na to můžeme podívat z dvou různých úhlů pohledu. Ten první úhel pohledu je, že celá republika je možná v nějaké ekonomické svízeli a že možná bude těžké na to schánět peníze, ale ten druhý úhel pohledu je, že máme hlad po té kultuře, že jsme se dlouho nesetkávali. No a já jsem přirozenou svojí povahou optimistka, takže já jsem se prostě zakoncentrovala na ten druhý úhel pohledu, na to, že prostě je na to hlad a skutečně se mi otvíraly dveře. Já mám, ten festival je koncipovaný jako partnerský, to znamená, že já spolupracuji s těmi místy, kde se ty akce odehrávají, já prostě spolupracuji s obcemi a třeba s muzeí a tak dále a skutečně jsem ty dveře měla otevřené. Já si na to opravdu nemůžu stěžovat. Takže teď už pouze přejeme všem zájemcům o krásné hudební zážitky, aby přišli a aby na sebe nechali působit genialocí míst, která jsou vybraná, a i hudbu, kterou připravila Gabriela Ajbenová-Viktorová.